Ahoj milí diváci, vítá vás u nového videa. Opět tedy bohužel u mě doma před knihovničkou, venku je opět pošmourné počasí, což se na duben vůbec nepřísluší, ale nedá se nic dělat. Nicméně doufám, že vám to vynahradím alespoň tím, že vám tady ukážu celkově 11 knížek, které jsem si vyhlédl a které bych vám chtěl doporučit. Musím si přiznat, že ten počet knížek, které mě zaujaly, tak se tady výrazně nakupil a já jsem si řekl, že alespoň po delší době ukážu větší počet knížek, takže pojďme rovnou na to. A já začnu opět tematicky od literatury pro děti a dostaneme se až k literatuře pro dospělé. A hned ze začátku tu mám nové vydání prvních 4 dílů z řady Nešťastných příhod od Lemonyho Snicketa. Tady tuhle sérii vydával nakladatelství Egmont a první 4 díly se dočkaly nového vydání zejména z toho důvodu, že nově vznikl seriál na základě tady téhle série. Mnozí z vás určitě znají filmovou adaptaci, kde hrál Jim Carrey a myslím si, že ta seriálová rozhodně stojí za to a rozhodně stojí za to si přečíst tady tyhle knížky, protože knihy celá série pojednává o sourozencích Baudelaireových. A aby jsme to vzali postupně, tak nejstarší ze sourozenců Baudelaireových je Violet, druhý nejstarší je Klaus a pak je holčička Sunny. Tato sourozenecká trojice přijde o své rodiče a jsou tedy poslány ke svému strýčkovi jménem Olaf a děti pomaličku zjišťují, že strýčkovi Olafovi jde jenom o peníze, které děti zdědili po svých rodičích. Tahle série čítá 13 knížek a všech 13 knížek se točí okolo toho, že děti se snaží od strýčka utéct a utéct od jeho kumpánů, kteří strýčkovi pomáhají k tomu, aby se dostal k těm penězům. Je to absurdní, je to vtipné, je v tom jistá dávka takového černého, absurdního humoru. A pro otrlá dítka je tato série jako stvořená. Nakladatelství XYZ se rozhodlo vydat znovu Alenčina dobrodružství, a to jak první, tak druhou knížku dohromady, tedy Alenka v říši divu a Alenka v říši za zrcadlem. Myslím, že dějiny třeba úplně představovat, protože si myslím, že se jedná o tak známé dílo, že většina z vás asi ví, o čem Alenka v říši divů je. Na co bych rád upozornil, tak hlavně na to nové grafické knižní zpracování s novým překladem Jiřího Žáka a pak taky s originálními ilustracemi Ladislava Vlny, které si myslím ladí s tím podivným příběhem úplně krásně dohromady. Pak tu mám novinku z nakladatelství Kubu 1414 Přátelství napříč staletími. Tato knížka vypráví o dvou 13-letých klucích, o Adrienovi a Hadrienovi, kteří žijí ve Francii kousek od sebe, nicméně dělí je od sebe 100 let. Hadrien žije v roce 1914 a Adrien v roce 2014. Před jejich domy se záhadně objeví poštovní schránka, díky níž si mohou posílat dopisy a skrz těch 100 let komunikovat. Kluci řeší své obvyklé problémy, školu, dívky, rodinu, všechno možné, jenže Adrien si uvědomí, že v roce 1914 došlo k první světové válce a Hadriena se tak tím pádem rozhodne varovat. A jak to dopadne, to si teda musíte přečíst. Pokročíme a teď už jdem na literaturu pro vyspělejší čtenáře. Jako první tak tu mám thriller Báječné dny, který přináší příběh samotáře mladíka Thea, který žije pouze se svou invalidní matkou a psem a je tak trošku vyšinutý a povídá si s mrtvolami v márnici a podobně. A jednoho dne potká Clarys, která se mu líbí. Clarys zrovna píše filmový scénář o třech studentkách, které se vyrazí po Brazílii, aby našli lásku. A Theo se rozhodne Clarys unést a tady tenhle filmový scénář tak trošku naplnit. Theo totiž chce, aby se do něj Clarys zamilovala, stejně jako on do ní. Rafael Montes píše svižně, knížka má spát, čte se to strašně rychle a dobře. Pro mě bylo velké a příjemné překvapení, že byl vyvážený poměr mezi popisy a dialogy, protože se mi zdá, že v thrilleru je spíš hodně popisů než dialogů. Tady tomu je i docela naopak, spíš hodně dialogů než popisů. Právě proto to bylo pro mě tak hodně svižné a dynamické. Tuto knížku, zatímco jsem ji měl doma a připravoval si ji pro tohle video, tak si ji půjčila sestra, a přečetla ji jedním dechem a nemohla ji odložit a rozhodně i vám tady tuhle knížku doporučuje, protože je docela nadšenec do thrillerů a fanoušek thrillerů a pokud tady tuhle knížku doporučuje ona, tak si myslím, že byste si ji měli přečíst. Další takový napínavý thriller a tím je kniha Zrcadel z nakladatelství Host. Literární agent Peter Katz dostává do ruky rukopis, který se jmenuje stejnojmenně Kniha Zrcadel, který napsal Richard Flynn a napsal jej o sobě, a taky o další studentce, se kterou prožíval na univerzitě láskyplný vztah. Rukopis tedy popisuje pravdivé události a popisuje taky vraždu jednoho profesora. Peter Katz si myslí, že rukopis odhalí příčinu smrti nebo kdo profesora zabil, jenže není tomu tak, rukopis není celý a
konec prostě chybí. Literární agenci však usmyslí, že ten konec musí najít za každou cenu a musí najít pravdu o tom, kdo profesora zabil. A tak povolává jednoho investigativního novináře, Johna Kellera, k tomu, aby mu s tím pomohl. Myslím si, že tohle je jeden z těch rozvláčnějších detektivních thrillerů, které ale naopak mají opravdu dobře zvládnutou atmosféru. A vy při čtení prostě cítíte, že něco přijde, něco, co obrátí ten děj na ruby a posune vás mílovými kroky dopředu a vy konečně se dostanete do té správné akce, máte takový ten pocit napětí. Věřte mi, že tenhle příběh je vystavěný opravdu dobře. Začtete se a nepustí vás to. Pro změnu jednu severskou detektivku a tou jsou Závěje z knihy Zlín. Závěje vypráví o pětileté holčičce jménem Oda, která tak maminku prosí a prosí, aby si mohla hrát před domem, až maminka svolí, jenom na chvilku pustí ze své holčičky oči a jakmile se podívá zpět do okna před dům, Oda nikde. Matka volá policii, rozběhne se vyšetřování a příběh dostane ještě temnější ráz, když se ve vesničce objeví místní mrtvá malířka. Samozřejmě policie pátrá, ale nemá žádné výsledky a matka se tedy rozhodne pustit do vyšetřování na vlastní pěst. Závěje jsou klasická severská detektivka. Je to ponuré, je to atmosférické, odehrává se to v zimním období, hlavní hrdinka řeší své osobní problémy, no zkrátka dobře, nevymyká se to standardu severské literatury. A v rámci toho to zase není úplně špatné čtení, jak já severské detektivky už moc nemusím, tak tohle mě docela chytlo. A dokonce mi to připomíná i třeba film Zmizení s Hugh Jackmanem a s Jakem Gyllenhaalem. A možná právě díky této podobnosti se mi to tak líbilo. Každopádně určitě doporučuju. Odlehčíme, a to s knížkou Pionýři a roboti z nakladatelství Paseka. Tato publikace se dokonce dočkala dotisku, protože samotná Paseka nepředpokládala, že po téhle knize bude takový zájem. Což mě jenom utvrzuje v tom, že všechno, co se týká takovýchto retro věcí, tak jde teďka na dračku a je to strašně populární. Pionýři a roboti se zaobírají československou ilustrací a vizuálem mezi roky 1950 a 1970. Autoři Pavel Ryška a Jan Šrámek, kteří jsou vizuální umělci a zabývají se vizuální kulturou, tak nejenže v téhle publikaci erudovaně píší o tomto tématu, ale bohatě ilustrují tuhle knížku i různými ilustracemi a praktickými příklady, těmi obrázky, jak to teda vůbec vypadalo mezi roky 1950 a 1970. Je toho tady zkrátka strašně, strašně moc. A už jenom když si vezmete tu předsádku, která skrývá všechna možná loga z tehdejší doby, třeba ABCčko, Rudé právo, nebo Ohníček a podobně, a je to v té staré podobě. Třeba tohle staré logo ABCčka znám i já, protože můj taťka sbíral stará čísla ABCčka a máme je doma, takže s tímhle logem jsem úplně obeznámen a je úplně super to tady mít. Takže koho zajímá ne, jak se žilo v té době, ale jak to vypadalo v té době, tak o tom si můžete přečíst v téhle knize. A jako poslední knihu z mého výběru tu mám Stockholm Delete. Od Jense Lapiduse v minulosti v knize Zlín vyšla už knížka pouze pro VIP. Tohle je další případ, kdy potkáváme dva hlavní hrdiny Emélie a Teddyho. Emélie je čerstvá advokátka a Teddy je propuštěný trestanec, který se snaží žít znovu a lépe. A oba dva se dostanou k vyšetřování případu mrtvoly na ostrově Varmdo, která je brutálně zohyzděná, tělo nelze vůbec identifikovat. A hlavní podezřelý, který je na místě činu zadržen, tak si vyžádá jako advokátku právě Emélie, i když se na trestní právo takřka vůbec nespecializuje. Musím říct, že tenhle příběh je hodně zapletený a to, co jsem říkal o závějích, o typické severské detektivce, tak tady u Stockholm Delete to platí dvojnásobně. Hlavní hrdinové řeší svoje vlastní osobní potíže a řeší je dvojnásobně, trojnásobně víc než třeba právě v závějích. I proto je knížka takový špalek, jak vidíte, takže vám bude trošičku díl trvat, než tuhle knížku přelouskáte, ale myslím si, že výsledek bude stát za to. Tak, já jsem vás úplně vyčerpal a sám jsem úplně vyčerpaný. Tohle je z mého výběru úplně všechno. Nezapomeňte se přihlásit na ČBDB a dát si knížky, které vás zaujaly, do poliček nebo do wishlistu. A já se s vámi uvidím u dalšího videa. Možná konečně budu natáčet venku. A možná opět ukážu víc než jenom pět knížek. Tak se zatím mějte a ahoj!